Takto Paška naša krají dorze, to ľudská naša zrobila. A dá do ševica huje, že zrobil. Ale čo dělala ľudská? Dala ty, Ona to postavila si a hodí. Ľudská dělala všechno. Ja som tam dávala, ja na sebe robila. Ľudská dělala všechno, ne? Kazy, hej. Já jsem to viděl. Jo. Až teď, že Beata trošku pomáhá, no, že dává slejačku. Tak to už je do nebe volající. Páze na našu Pašku, jaká je gazdina. To je náš gazda. To je náš gazda. Gazda náš.